Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Otcova a společenství Svatého Ducha je s vámi se všemi. Slavíme slavnost Matky Boží Panny Marie, takového prastarého označení Panny Marie, a chceme se setkat s jejím synem, proto litujme svých hříchů. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpust nám hříchy a doveď nás do života věčného. Pane, smiluj se. Modleme se. Bože, ty jsi vyvolil blahoslavenou Panu Marii za matku spasitele lidského pokolení. Dej, ať poznáváme, že ta, která nám zrodila původce života, stále se za nás u něho přimlouvá. Neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Čtení ze čtvrté knihy Mojžíšovi. Hospodin řekl Mojžíšovi, řekni Áronovi a jeho synům, tak budete žehnat izraelským synům. Budete jim říkat,
ať tobě Hospodin požehná a ochraňuje tě, ať tobě Hospodin ukáže svou jasnou tvář a je ti milostivě, ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a dopřeje ti pokoje. Budou vzývat moje jméno nad izraelskými syny a já jim požehnám. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Z listu svatého apoštola Pavla Galaťanům. Bratři, když se naplnil čas, poslal Bůh svého syna, narozeného ze ženy, podrobeného zákonu, aby vykoupili lidi, kteří podléhají zákonu. Tak jsme byli přijati za syny. A protože jste synové, poslal nám Bůh do srdce ducha svého syna, ducha, který volá, Abba, Otče, už tedy nejsi otrok, ale syn, a jako syn také dědic skrze Boha. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Pastýři pospíchali do Betléma a nalezli Marii a Josefa i děťátko položené v jeslích. Když ho uviděli, vypravovali, co jim bylo o tom dítěti pověděno. Všichni, kdo to slyšeli, podivili se tomu, co jim pastýři vyprávěli. Maria však to všechno uchovávala v srdci a rozvažovala o tom. Pastýři se zas vrátili,
velebili a chválili Boha za všechno, co slyšeli a viděli, jak jim to bylo řečeno. Když uplynulo 8 dní a dítě mělo být obřezáno, dali mu jméno Ježíš, jak ho nazval anděl, než bylo počato v mateřském lůně. Slyšeli jsme slovo Boží. Slavíme první den v novém roce. Možná to může znít jako banální pravda, ale dnes je také první den z mých zbývajících dnů, které zde mám na zemi vyměřené. A to už možná nezní tak špatně. Ta věta nás může přinutit se trochu zastavit nad tím dnešním dnem. První den z mých zbytků dnů. Jestliže mám svému životu dát nějaký obsah, nějaký smysl, tak musím začínat právě u těch nejmenších částí mého života, to znamená u přítomné chvíle, u tohoto dne. Když se začíná výroba nějakého nového výrobku, tak se dělají výrobní plány, postupy práce. Zhání se nové stroje, nástroje, přípravky, které k tomu budou potřeba. A záleží opravdu na všem, aby bylo připravené, aby ten nový výrobek byl kompletní, aby byl funkční, aby vydržel to, co vydržet má, ať už v té práci, ke které je určený, anebo i časově, aby se nám nerozsypal při prvním použití. A takhle nějak je to podobně s naším životem. I v našem životě záleží na každém šroubečku, na každé podložce, na každé sponce, která se používá. Nejde o to, že nejsme všichni nějací velcí reformátoři, na kterých visí budoucnost světa. Že nejsme třeba zrovna prezidenti republiky. Nebo nějaká významná osobnost, která teď je důležitá v té covidové době. Ale na nás také záleží v tom velikém božím plánu spásy celého světa. Záleží na tom, abychom každý sám na svém místě byli schopni splnit ten úkol, který nám Pán Bůh svěřil. Otázka mého života tedy není jenom taková, co jsem v životě dokázal nebo nedokázal, proč nejsem schopnější, úspěšnější, zdravější, ale otázka mého života zní, co já udělám se svou povahou, co udělám právě dnes se svým okolím, s tím, jak žijí. Otázka není, proč jsem třeba dnes nějak smutný, ale co s tím udělám. Otázka je, jestli se přemohu, jestli zvládnu tu situaci, která je přede mnou. A jestli jsem nemocný, otázka nezní, proč jsem nemocný, ale jestli tu nemoc přemohu, jak z ní udělám nástroj svých zásluh. A ono vlastně v tom životě ani nezáleží na tom, kolik udělám chyb, jak jsem neobratný nebo slabý, ale záleží na tom, jestli za takového mě uzná Bůh, jestli já mu svoje slabosti, nemoci, těžkosti předložím a on mě bude za to moci dát svoji sílu, svoje zdraví. Použít mě v tom velikém díle, protože se mu nevymknu z ruky, nebudu mu utíkat z toho jeho plánu, ale nasadím svůj život proto, aby se plán uskutečnil.
Věra Čáslavská, olympijská vítězka, prý kdysi řekla: vítězství nebo sláva, to je jak sladký moučník. K životu ale potřebujeme víc. Říkejme tomu třeba boj, protože každý den se utkávat sám se sebou a být stále před velkým tajemstvím, jestli budu lepší než to druhé ve mně, to je síla, která člověka pokouší, provokuje, ale i živí a naplňuje. I tohle může být třeba dobrý program do prvního dne nového roku. Pracovat na sobě, abychom byli lepší. Potýkat se svými slabostmi a nedokonalostmi. Abychom oslavili svého Pána skutkem nebo dobrou větou nebo třeba i nemocí nebo běžným denním zhonem, ve kterém si ale zachovám ten správný směr. Směr budování Božího království ve své duši a kolem sebe. Věřím v jednoho Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího, který se zrodil z Otce přede všemi věky. Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený, nestvořený, jedné podstaty s Otcem, skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naši spásu sestoupil z nebe. Skrze Ducha Svatého přijal tělo z Marie Panny a stal se člověkem. Byl za nás ukřižován, za dnů Poncia Piláta byl umučen a pohřben. Třetího dne vstal z mrtvých, podle písma. Vstoupil do nebe, sedí po pravici Otce a znovu přijde ve slávě soudit živé i mrtvé a jeho království bude bez konce. Věřím v Ducha Svatého, Pána a dárce života, který z Otce i Syna vychází. S Otcem i Synem je zároveň uctíván a oslavován a mluvil ústy proroků. Věřím v jednu svatou, všeobecnou apoštolskou církev. Vyznávám jeden křest na odpuštění hříchů. Očekávám vzkříšení mrtvých a život budoucího věku. Amen. Oslavujeme mateřství Panny Marie. Svěřme se její mateřské lásce, ať přednese svému Synu naše prosby. Ježíši, Synu Marie, pomáhaj církvi setrvat v panensky neporušené víře podle vzoru tvé matky. Prosíme tě, vyslyš nás. Upevňuj ve světě pokoj založený na spravedlnosti, pravdě, svobodě a lásce. Prosíme tě, vyslyš nás. Vyslyš prosby matek, které prosí za spásu svých dětí. Prosíme tě, vyslyš nás. Na přímluvu Panny Marie nám žehnej v novém roce. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane, přijmi tuto nejsvětější oběť na úmysl dárce. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, začali jsme tento nový rok tvou oslavou, svěřujeme ho na přímluvu Panny Marie tvé prozřetelnosti a lásce skrze Krista našeho Pána. Amen.
Modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve, a ti přijme ke své slávě a k spáse světa. Bože, v tobě má všechno dobré svůj počátek a s tvou pomocí se všechno dovršuje. S upřímnou vděčností klademe na oltář tyto dary a prosíme tě, ať tvůj syn, jehož narození z Panny Marie se stalo počátkem našeho vykoupení, dovrší v nás tvé dílo spásy. Neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. Pán s vámi, vzhůru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, abychom tě chválili a oslavovali a abychom ti děkovali také za blahoslavenou matku Panu Marii, zvláště dnes, když slavíme její mateřství. Neboť na ní spočinula tvá moc a ona z Ducha Svatého počala tvého jednorozeného syna. Její slavné, neporušené panenství dalo světu věčné světlo našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něho andělé chválí tvé jméno, před tvou mocí padají na tvář nebeské zástupy, nebesa vyznávají tvou slávu a svatí serafové ti společně zpívají píseň. Také my se připojujeme k jejich chvalospěvu, pokorně tě vyznáváme a voláme. Pravděj jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil, neboť skrze svého syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého, všemu dáváš život a všechno posvěcuješ a ustavičně si zhromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se nám stanou tělem a krví tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů, toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna i jeho vzkříšení a na nebe vstoupení
a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Zhlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu, našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými. S nejsvětější Pannou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej, Bože, celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevní ji ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Vojtěcha, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Pán Ježíš řekl, proste a bude vám dáno. S důvěrou v jeho slovo se pomodleme k nebeskému Otci. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům a neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuji pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi.
Baránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Modleme se. Prosíme tě, Bože, provázej nás v tomto novém roce svou pomocí,
a posiluj nás svátostným pokrmem, ať pod ochranou Panny Marie, matky tvého syna i matky nás všech, celým svým životem směřujeme k tobě. Skrze Krista našeho Pána. Slavíme dnes slavnost Matky Boží Panny Marie. Dnes bude mše svatá ještě v 18 hodin a odpoledne od 14 do 16 podávám svaté přijímání. Zítra bude mše svatá v 17.30. V neděli potom budou mše svaté pouze dopoledne 7.30, 9 a 10 hodin a odpoledne budu podávat svaté přijímání od 14 do 16. V neděli bude přenos na internetu v 10 hodin. Ještě upozorňuji znovu, že na farních stránkách je záznam letošního vánočního koncertu našich hudebníků a také tam najdete vánoční mši pana Vojtěcha Javory a vánoční scénku a živý betlém z minulých let. Přeji vám všem požehnaný nový rok. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.